Dobrý den, vítejte u webináře základního školení Power BI. Mé jméno je Dalibor Jaroš a v Collabimu mám na starosti programátorské vedení produktu. A protože jsme v posledních několika měsících začali přidávat Power BI do našeho workflow a některé analýzy je možné si vjet do Power BI, rozhodli jsme se vás seznámit s tímto skvělým nástrojem, který je z dílny Microsoftu. Naleznete ho na internetové adrese powerbi.microsoft.com a první, co budete potřebovat, je si ho stáhnout. To provedete na odkaze Start Free, kde kliknete na ikonu Download Free. Následně pomocí několika málo kliknutí si tento skvělý nástroj nainstalujete. Power BI slouží primárně k analýze dat, prakticky z jakéhokoliv zdroje. Kouzlo Power BI spočívá v tom, že je to spojení několika nástrojů. Jednak je to na zařízení pro ETL, to znamená Extract, Transform a Load, neboli vezme si jakákoliv data prakticky z jakéhokoliv zdroje, umí je nějakým způsobem transformovat a následně nahraje do svého vlastního vizualizačního nástroje, kde si můžete velmi jednoduše vytvářet přehledné grafy. Hodí se tedy všude tam, kde potřebujete zanalyzovat data z více zdrojů. Dnešním webináři si ukážeme, jak použít Power BI na vytvoření dashboardu obrátkového skladu. Mnozí z vás jistě v minulosti řešili, že si třeba zákazník objednal nějaký produkt, ale vy jste ho neměli zrovna na skladě. Tento dashboard by měl vám vizualizovat, jakou rychlostí se vám produkty prodávají na základě historických objednávek, jaký je váš sklad, aktuální množství produktu na skladě, a tedy, kdy bude nutné produkt doobjednat, aby vám právě z toho jakoby, díky tomu nedošel. Vyjdeme ze třech jednoduchých tabulek, které možná máte k dispozici, a to jsou objednávky z vašeho e-shopu. Zde se díváme na fiktivní objednávky, které jsme si vygenerovali. A vidíme, že mimo v podstatě z této tabulky jediné podstatné jsou čas objednávky, ID produktu a množství, kolik se to objednalo. Dále máme tabulku jednotlivých produktů, čili nějaký seznam, který je reprezentován ID a názvem. A potom máme tabulku skladu, která se vazbí vlastně na produkt přes jeho ID a zde je počet kusů, které máme aktuálně skladem. Power BI má jednu velkou nevýhodu a to je, že nefunguje na Macu. A tím pádem musím použít vlastně vzdálenou plochu, kde má Power BI připraveno na počítači z Windows. Tak, zde se díváme už na Power BI, na jeho základní view, pohled. Vpravo vidím, že jsem přihlášen, protože vlastně součástí Power BI je cloud, do kterého je možné potom ty výsledné dashboardy nahrát a potom sdílet s kýmkoliv, například s kolegou. Toto je všechno zadarmo. Jediné, co se platí, je ve chvíli, kdy potřebujete, aby se vám data automaticky obnovovala a načítala, tak potom si vezmu několik málo dolarů za uživatele měsíčně. Dokud s tím budete chtět pouze pracovat lokálně u vás na počítači, nebo vám bude stačit jenom si to jednorázově přenačíst a nahrát znova do cloudu, nepotřebujete žádnou placenou verzi. To je jedna z velkých výhod tohoto nástroje. Nyní přejdeme už k samotném práci s ním. Abychom dostali nějaká data do Power BI, musíme je tam nahrát. Na to slouží ikona Get Data. A jak vidíte, má to mnoho různých konektorů. Dá se to například napojit přímo na PostgreSQL či MySQL. Můj oblíbený je přímo z internetu. Budeme používat konektor web, který vám umožňuje načíst jakoukoliv webovou adresu a vzít si z ní data. V našem případě to bude právě ty tabulky. To znamená, v našem případě používáme Google Spreadsheety, nicméně, kdybyste chtěli použít třeba z vašeho počítače, ten postup bude podobný, tady prostě jenom zakliknete Excel, případně CSV a je to úplně to samé, jako to, co vám teď budu předvádět. Jestli ale vybereme web, a tady v souboru je publikování na webu a je možné publikovat například jako Excel. To celkem jedno. Power BI si to přechroupe z Excelu stejně jako z CSV. Vložíme ho sem
A v tuto chvíli dochází k run čtení listu 1. Už vidíme, že si to načetlo naše objednávky a můžeme dát load. Nejprve si provedeme načtení všech datových zdrojů, nejenom tohoto prvního listu. A tady nastal zrovna nějaký problém, takže si to zkusíme. Ještě dáme tam CSV. Možná, že jsem to měl včera otevřené a je tam něco špatného v cache. CSV vypadá, že funguje, což je v pořádku. Tím máme první datový zdroj. Tady je vidět, že už se nám něco načetlo, ale my budeme pokračovat dál a načteme si všechny ty tabulky. To znamená produkty, publikování na webu a vybereme si pro jistou CSV, ať se to nezdržujeme. Funguje nám to, takže zase je data. Zde vybereme web, vložíme URL. Že se načítají produkty. Tady bych jenom ještě upozornil při načítání zdroje. Já to teď ignoruji, protože tady nemám žádné české názvy v těch produktech. Ale je potřeba ještě dodržet znakovou sadu, pokud by byl problém s diakritikou. Já vám to hned ukážu, co mám na mysli. Tady vlastně, když si teď načtu ten třetí soubor, takhle. Tak tady nahoře je možnost zvolit znakovou sadu toho souboru. Základní je Windows 1250, nicméně bylo to v UTF, můžete si zvolit. Případně se umí poprat i s různými jinými oddělovači v těch CSV. Tak, nyní máme všechny tři datové zdroje načtené a už bych s nimi mohl pracovat. Ale já teď přejdu do části, kde vlastně se zabýváme tím ETL, čili tím daním dat, což je přes Edit Queries. To je takové zákoutí Power BI, kde je vidět, že mám tady načtené všechny ty zdroje. Tady je dokonce ten jeden chybný. Já ho s dovolením vymažu. Mám tu takhle ne. Překáží. A teď se můžu podívat na ty načtená data. A Power BI má jednu kouzelnou vlastnost, a to je, že při načítání se pokouší automaticky odhadnout datové typy, které jsou stěžejní pro další práci v Power BI. Například tady vidíme, že čas objednávky detekoval jako čas, date time. Toto všechno jsou řetězce, čili stringy. A zde dále to detekoval jako celá čísla, toto jako desetinná čísla a množství jako čísla, což je v pořádku. Abych si v tom dále vyznal, tak si tady ještě přejmenuju tenhle ten zdroj. Tady si ho přejmenujeme na objednávky. Ten druhý zdroj byly produkty. A třetí zdroj je sklad. Dělám to proto, abych se v tom lépe vyznal. Jinak právě v této části, v té transformaci a načítání dat, je možné dělat spoustu velmi důležitých operací, jako například přidávat si sloupce, vytvářet si vlastní, slučovat sloupce, odstraňovat data, měnit datové typy, skrývat, filtrovat. Opravdu je tady nepřeberné množství toho, co vlastně můžete dělat. Například přidávání sloupců by bylo tady, transformace sloupců, je tady, dají se tam nahrazovat hodnoty a podobně. To se velmi hodí v případě, že například Power BI špatně detekuje datové typy, například z toho důvodu, že v ceně máte tečku. Potom je třeba změnit ty hodnoty z tečky na čárku a přetypovat ten daný sloupec. To se dělá jednoduše kliknutím na datový typ nahoře toho sloupce. Veškeré vlastně kroky, co se dějí, máte tady a dají se potom zpětně editovat, případně kopírovat. Nicméně v tuto chvíli je to pro nás vše tady. Tady jsme si jenom zkontrolovali a přejmenovali naše zdroje a můžeme uložit. Tak, v tuto chvíli jsme opět zpátky v té dashboardovací části. Vpravo je vidět, že se nám přejmenovaly ty datové zdroje a mám v nich trošičku lepší přehled. V levé části jsou tři ovládací tlačítka na report. Tady jsou vidět ty data, takže znova se můžu podívat na ty jednotlivá data, která tam mám. A potom je tady podstatná část relationships, neboli vazby. V našem případě, aby nám to všechno správně fungovalo, budeme potřebovat vytvořit vazby mezi tabulkami. Například při načítání z MySQL je
Power BI je dostatečně inteligentní na to, aby vytvořil vazby. Nicméně velmi doporučuji si to vždycky zkontrolovat, protože ne vždycky to odhadne dobře a potom se divíte, proč se vám nefiltrují věci tak, jak by měly. A je to trošičku problém. Takže zde vlastně máme produkty, na které je napojený sklad a objednávky. Jak mi velí logika, je to přes ID produktu, takže takhle to jenom přetáhnu, vazbu rozkliknu a zkontroluji. Tady si vždy dejte pozor na to, aby tady byla oboustranná filtrace, protože vás pak mnohdy překvapí, že se klikáte a něco se neaktualizuje, což uvidíte za okamžik. Tak, vazbu si uložím a to samé provedu se skladem. Si zkontroluji, vazbí se nám to přes ID, což je v pořádku, vazba je tam oboustranná, to je také v pořádku. Takže uložím. V tuhle chvíli už mám připraveny ty datové sady na to, abych s nimi mohl začít pracovat. A teď začíná to pravé kouzlo Power BI. Já ještě předtím, než si ukážeme tu obrátkovost skladu, tak bych vám rád ukázal, k čemu se všemu dá jinak využít Power BI. Například k rychlé vizualizaci objednávek. Takže chci-li si vizualizovat objednávky, například do tabulky, taky můžu přetáhnout, vzít si například čas objednávky a přetáhnout si ho sem. V tuto chvíli se Power BI rozhodlo, že zkusí odhadnout nějakou vizualizační formu a dal mi tam nějaký sloupcový graf. Já bych ale v tuhle chvíli spíš ocenil tabulku, abych viděl přímo data. A už zde vidím data jednotlivá. Tady vidíte, že už se vám čas objednávky rozpadl automaticky na rok, kvartál, měsíc a den, což dělá Power BI automaticky. Líbí-li se vám přímo čas, a ne tady tenhle podivný způsob, lze to tímhle způsobem přepnout. Tak, tady vlastně si řekneme, tady mám nějaký prvek. Tento prvek bude vizualizován tímto způsobem. Máme k dispozici sloupcové grafy, máme dokonce k dispozici mapu a spoustu dalších věcí, které si za chviličku ukážem, protože jsou velmi šikovné a můžou se vám hodit. Tady je část, kde vlastně se můžou udělat nějaké matematické operace. V tuhle chvíli tady nějakým způsobem neoperujeme s tím časem objednávky, nesumarizujeme ho, necháváme ho takhle a zvolili jsme si, že chceme vidět přímo čas objednávky, nechceme vidět jeho datovou hierarchii. Dál vám Power BI umožňuje dělat si různé filtry, to znamená, vy si můžete jenom pro tenhle jeden vizuál například vyfiltrovat data třeba jenom za posledních 90 dní. Můžete dokonce pro celou stránku filtrovat, ale dokonce pro celý report. To jsou pokročilé věci, které nejsou předmětem tohoto školení, nicméně pokud by vás to zajímalo, doporučuji podívat se do nápovědy k Power BI. Tak, nyní jsme si do tabulky natáhli čas objednávky. Pak by nás mohla například zajímat jednotková cena. Mohl by nás zajímat produkt, takže bychom si tam mohli natáhnout ID produktu. A teď už začíná ta pravá zábava, protože ID produktu je určitě hezký, ale radši bych zřejmě viděl nějaký název. Takže v tom případě si můžu jenom takhle vzít z produktu název a přetáhnout si ho sem. A vy vidíte, že už jsem automaticky doplnil Power BI název právě díky té naší vazbě mezi těma dvěma tabulkama. Čili ID produktu už v tuto chvíli nebudu potřebovat. Tady by se mi líbilo mít název před jednotkou cenou, takže si ho přetáhnu. Dále by nás zajímalo množství, což máme tady. Teď vidíte, že vlastně tady v těch datech máme jednotkovou cenu a množství. Aby jsme viděli celkovou cenu, kterou v datech nemáme, tak si ukážeme jednu z základních vlastností Power BI, a to je vytváření například dalšího sloupce, nebo takzvané measure, neboli míry. Zdělíme to, jak chceme. Důležitý rozdíl mezi těmi dvouma je, že kolum se vytváří ke každé položce, když to measure je nějaká metrika nad tou datovou skupinou. Takže když budeme potom slučovat produkty, například podle ID, například podle typu bychom měli, nebo kategorii, hodilo by se nám spočítat si vlastně, kolik celkově ta kategorie utržila peněz. A tam by se nám právě hodila ta measure. My v tuto chvíli si přidáme nový kolum, neboli sloupec, a řekneme, že ten se rovná jednotková cena. Teď, pardon, musím si vytvořit vedle hvězdičku, protože na vzdálené ploše mi nejde napsat. A krát množství. A sloupec se bude jmenovat celková cena. Tak,
V tuhle chvíli jsem si definoval nový sloupec, který si zase můžu přetáhnout do tabulky a vy vidíte, že už se nám automaticky spočítal z těchto dvou sloupců. Teď si asi říkáte, proč vám to vlastně ukazuju, protože tohle ta tabulka není nic jiného než to, co už jsme vlastně měli v Excelu, co bychom si jednoduše získali. To zcela určitě. Nicméně, když si teďka odmyslíme jednotkovou zboží, necháme si tady pouze celkovou cenu, tak bych si například teď rád vykouzlil nějaký graf, abych viděl, jak to šlo v čase. Velmi jednoduše dosáhnu tím, že si graf skopíruju, klasicky tabulku, ne graf. Přehodím si to vedle a mám tabulky dvě. Nyní přehodím, že chci, aby to byl graf. Vidím, že už se mi něco stalo. Já když kliknu na ten graf, tak vidím, že do pole axis, neboli osy, se doplnil čas objednávky, ale tady ho musím přehodit zpátky na date hierarchii a v tu chvíli už vidím poměrně zajímavé věci, že se tady začalo vykreslovat něco po čase. Power BI správně odhadlo, že budu chtět zobrazit celkovou cenu a dokonce budu chtět zobrazit její sumu. A tím pádem vlastně už teď vidím tabulku prodejů rozdělenou rovnou na jednotlivé produkty. Což v tomhle případě není úplně šťastné, protože produktů máme 96 nebo dokonce 97 a není to úplně přehledný graf. Takže mi nezbývá, než tu legendu vyhodit a dostanu se vlastně ke grafu. A teď už mám graf jednotlivých prodejů na základě této tabulky. Pokud by mě zajímalo, který produkt se například, respektive který produkt se prodal třeba za nejvíc peněz, nějaký ten koláčový graf, tak si můžu ten graf zase skopírovat. Takto. Zvolit, že chci ho vidět jako koláčový graf. A teď se mi to tady rozdělilo a já zadívám už podle legendy, podle času objednávky, čili teď se mi to tady rozpadlo na jednotlivé roky, což já nechci. Já bych rád, aby se mi to rozpadlo na jednotlivé produkty. Takže tady odsud vymažu čas a jako legendu si dám název produktu. V tu chvíli dostávám vlastně graf koláčový, který je reprezentován jednotlivými produkty. Takže například tady vidím z tohohle pohledu, že nejvíc se prodalo vína. Chtěl-li bych to vidět trošku líp, například v sloupcovém grafu, pardon, tady jsem teď neměl označený ten graf, tak stačí kliknout sem a už vidím, že to mám seřazen, respektive vidím tady jednotlivé ukazatele a můžu si graf seřadit podle celkové ceny. Například ze sestupně. A tím pádem jsem si velmi jednoduše vytvořil takovýhle přehled v tomhle tom grafu. To, co je na Power BI skvělé, je zejména schopnost drillování. Drillování spočívá v tom, že vy můžete jít po jednotlivých letech, tohle si ukážeme ještě za chvíli, a to pomocí tohohle tlačítka. Teď vlastně vidíte, že se mi to rozpadlo od roku 2016 do roku 2018 do kvartálu 1. Chci jít níž, stisknu znova. A teď už se vlastně pohybujeme po jednotlivých měsících těch prodejů. Zajímavou věcí, co umí Power BI, je zafixovat si pomocí Turn On Drill Down jednotlivý sloupec. Teď kliknuli na 2017, už se dostávám jenom do přehledu 2017. A můžu jít níž. A teď už vlastně vidím jednotlivé prodeje v roce 2017 po jednotlivých měsících. Od ledna až do prosince. Když vyjedu nahoru, dostanu se zase na základní přehled. To, co je skvělé na Power BI, mimo jiných věcí, je to, že tyhle věci všechny spolu souvisí. Pokud já teď kliknu například na rok 2018, vidíte, že se mi tady přefiltrovaly vlastně ta data, a já vidím, že třeba v roce 2018 se neprodalo vůbec tohle víno. Mola se s fanci, ať už je to, co je to. A vidím tady jednotlivé prodeje za rok 2018. To se stalo také s touhle tabulkou, kde vidíte, že se automaticky přefiltrovala podle tohohle výběru. Čehož se dá krásně využít například při tvorbě těch koláčových grafů, jak jsem ukazoval tady, protože ve chvíli, kdy si třeba vyberu tenhle ten produkt, tak se dostanu vlastně jenom na jednotlivé objednávky toho jednoho produktu. Velmi rychle. Aby toho nebylo málo, když si třeba říkáte, jak si vyfiltrovat objednávky pouze za určité období, tak mezi dalšími nástroji vizualizačními je takzvaný slicer.
Slicer není nic jiného než filtr. Vy do toho sliceru, který jsem si takhle tady načetl, můžete dát například čas objednávky. A v tu chvíli se vám vytvořil automaticky filtr, díky kterému můžete ovlivňovat čas objednávky. Já si to tady zmenším. A pokud toto udělám, tak vidíte, že vlastně veškeré statistiky se mi teď přefiltrovaly na další léta. Tady mi úplně vypadl rok 2016, protože ho tu nemám zobrazen. Můžete si to samozřejmě nastavit i ručně, pokud by vám z nějakého důvodu tady nevyhovoval tenhle posun. Pokud byste například chtěli hledat v těch produktech, tak je to také možné opět pomocí sliceru. Pokud si sem vyberu nový, tak do něj můžu dát název produktu. A už tady vidíte, že jsou tu všechny produkty. Z nich a nahoře, co si ukážeme hnedka, jsou taková skrytá tři tlačítka, tři tečky, což je velmi důležitý tlačítko v Power BI. Můžete si tady zapnout search. V tu chvíli vám to umožňuje například takhle filtrovat a zaškrtávat si už jednotlivé produkty, případně ostatní data, co si do něj dáte. Tady bych ještě upozornil na další záložky na vizualizaci, protože vy si můžete ovlivňovat například i vzhled, což si potom ukážeme u obrátkovosti skladu. To se vám může hodit například teď, když si chcete vybrat třeba více produktů, protože standardně Power BI umožňuje zaškrtnout si pouze jednu možnost. Nicméně, pokud toto vypnete, tady je takový single něco, tak se tady vlastně v tom sliceru změní nastavení a až si odfiltruju, tak vy vidíte, že si můžu takhle tady zaškrtnout těch produktů najednou víc a dostávám takovýhle přehled. Tak. A pokud byste chtěli mít například názvy grafů, najdete to tady v téhle záložce. Dá se tady nastavit opravdu velké množství věcí. To by v tuhle chvíli k tomu základní orientaci v tom Power BI asi stačilo. My si tady ten list pojmenujeme jako přehled a půjdeme na tu obrátkovost skladu. Tak, já si ji tu pojmenuji s dovolením. A teď budeme chtět pracovat s produkty. Takže si natáhnu produkty. Můžu si tam natáhnout i ID. V tuhle chvíli to není asi úplně podstatné. Tak. A mám tuhle z tu chvíli tabulku s produkty. Pokud bych si chtěl teď doplnit vlastně, za kolik se nám to vlastně objednalo celou dobu, tak si sem doplním celkovou cenu. A v tuto chvíli už začíná magie Power BI, který vlastně šáhnul do všech objednávek, vytáhnul z nich ceny, tu celkovou, kterou už jsme si tady spočítali, a doplnil mi tam jednotlivou celkovou cenu. Chtěl-li bych kus počet, kolik vlastně z těch produktů prodalo, tak si vezmeme tady množství a jak vidíte, hned nám tady sečte Power BI vlastně všechny ty věci. Jak to, že sečte? Protože automaticky rozpoznal, že právě na základě datového typu celého čísla, je to číslo, a zvolil něco, co pravděpodobně chceme vidět, a to je sum. To znamená, tady je vidět, že to sčítá. Pokud bychom měli zaškrtnout to don't summarize, tak vidíte, že se najednou tabulka přezměnila a vidíte tady produkty několikrát. To je z toho důvodu, že on teď v tuhle chvíli nesčítá ta prodaná množství, ale přiřadil je těm jednotlivým produktům, tak jak byly na jednotlivých objednávkách. Tady ještě se možná ptáte, proč jsou tu prázdné řádky. To je proto, že jsem jeden produkt z tabulky produktů umazal, ale byly na ní vedeny nějaké objednávky, proto on vlastně neví, k čemu to přiřadit a je to tady jako prázdná položka. Doufám, že to nebude příliš vadit. V této tabulce v tuhle chvíli si skrajeme celkovou cenu, protože ta nás až tak úplně netrápí. A vidíme, že je tady množství. To je vlastně, ta obrátkovost skladu by v tuhle chvíli byla provedená na základě celého
období, co jsme vlastně potřebovali. Ale já bych teď potřeboval, aby se mě to četlo jenom za posledních 90 dní. Protože to teď z hlavy nevím, tak si vždycky můžu pomoct, protože Power BI má perfektní podporu, respektive fórum, takže si zadám Power BI Quarters Last 90 Days. A dostanu se na fórum podpory Power BI, kde určitě najdu nějakou radu. Tady zrovna asi ne, protože tady v tuhle chvíli se baví pánové o přímo vytažení z MySQL, což je mnohem jednodušší způsob, než který máme my. Nicméně já už jsem si mezi tím vzpomněl a zkusíme si to nasimulovat. Takže si do objednávek přidáme nový kolum, což bude stáří objednávky ve dnech. Se rovná date div, jak jsme viděli tam. Date 1 bude now, což je teď. Potom tam bude čas objednávky a vrátit chceme ve dnech. V tuhle chvíli by se nám měly přidat stáří objednávky. Já si jenom tady teď něco vyzkouším. Vydám si objednávku a stáří objednávky. Vydám si takovou tabulku. A vidím, že tady dokonce mám teď záporný čísla. Takže já si ten sloupec upravím, abych to neměl v záporných číslech. Ale takže přehodíme hodnoty. A v tu chvíli už vidím, že se mi tady stáří objednávky ve dnech objevilo tímhle způsobem. Tak. Teď můžu tady tu tabulku odebrat a můžeme jít zpátky. Můžeme vymazat. Tak. Tady si můžeme přidat teď nový sloupec, respektive novou measure, která bude právě objednané množe STVI 90 dní se rovná. A bude to sum. A potřebujeme se číst. Teď jsem se trošičku ztratil. Teď nevím, co potřebujeme. My potřebujeme odcalculate. Jo. Sum. Množství. Ano. Teď tam přijde filtr. Filtr tabulka objednávky. A filtr expression je stáří objednávky ve dnech. Je menší nebo rovno 90. Tak a pokud jsem toto udělal dobře a přesuneme si to sem. To mě zajímalo, že nám to nefunguje. Krucifixek.
Jo. Takže omlouvám se za zdržení. Teď už to vidíme. Teď je to správně. Takže tady já jsem měl totiž zaškrtnuté, jak jsem vám ukazoval. Tady to, na to je třeba dát si pozor, jak jsem měl to množství zaškrtnuté non summarize, tak jo, oni ty produkty byly někde úplně ve spod. Teď vlastně vidím, že celkové množství, kolik bylo na objednáno, je 56, ale objednané množství je jenom jedna. To jsem si zkontroloval tak, že jsem si na prvním listu přehledu objednávek vyfiltroval pouze Absolut Citron. A tady vlastně je vidět, že 25.12. byl objednán jeden kus za 17.18. Pardon, tady bych si mohl ještě hodit množství, abych to měl úplně přesně. V tu chvíli tady vidím, že to byl jeden kus, všechny ostatní jsou starší a to nám reflektuje právě tady ta tabulka, která ukazuje, že Absolut Citron byl celkem objednaný 56krát, když to na posledních 90 dnech pouze jednou. Některé produkty dokonce vůbec. A teď už se dostáváme k té zábavnější části, protože teď vlastně už vím, kolik bylo jich celkově, kolik jenom za poslední 90 dní. Tady jenom ukážu to stáří objednávky, jak se spočítalo. Tady vlastně jsme si vytáhli rozdíl dnů ode dneška. Tyto vzorce vám potom pošlu, abyste to měli, respektive pošlu vám i celé tohle řešení, abyste si to mohli případně otevřít a podívat se na to. Výhodou Power BI je mimo jiné to, které jsem zapomněl na začátku, že ve chvíli, kdy si tam natáhnete ty data a dáte si uložit, jak to můžu udělat teď, v podstatě, když to mám tady teď rozpracovaný, tak si dáme obrátkovost skladu. A v tu chvíli se uloží Power BI do PBX souboru, včetně dat. To znamená, pokud teď vám to pošlu, tak vy tam uvidíte přesně ty data, která mám já. Budu-li chtět si to obnovit z těch zdrojů online, mohu dát refresh a v tu chvíli dochází k přenačtení dat. To znamená, že ve chvíli, kdy já si změním ty objednávky vlastně na tom Google Sheetu, tak se mi tady díky tomu tlačítku všechno přenese zase do toho Power BI a při uložení se to zase uloží do toho souboru, který já už mám na disku. Takže se v podstatě ty data i jakoby zálohují. Tak, ale teď zpátky k tomu. Už víme, kolikrát jsme ten produkt objednali. Takže si teď spočítáme, jaká je teda průměrná rychlost prodeje na základě 90 dní u každého produktu. To si spočítáme na produktu jednoduše, protože si vytvoříme nový measure, novou míru, protože máme sloučená data. Není to vlastně sloupec k tomu produktu, ale je to suma nad těma všema objednávkama. A tady si dáme rychlost prodeje. A to je vlastně jenom to objednané množství lomeno 90. To znamená suma. Tady vždy je potřeba dělat sumu, když děláte nad tím sumem dat, protože vlastně tady sice je to číslo, ale je to jakoby suma těch čísel, co jsou pod tím, protože ten produkt se mohl prodat dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Takže zde si dáme objednané množství. Pardon, jsem zapomněl, že to už je. To už je measure, čili ta už právě sloučená je. V tuhle chvíli to není nutné dělat. A uděláme lomeno 90 dní. Vytvořil se nám nový sloupec, který si sem opět můžu přetáhnout. A vidím tady nějakou rychlost prodeje. V tuhle chvíli už se můžu podívat, který produkt se mi za poslední 90 dní prodával nejrychleji a je to nějaký produkt Cold Schalger, který se prodává rychlostí 0,22 kusu za posledních 90 dní. Teď už jistě tušíte, že si se můžu přitáhnout úplně stejně, jako jsme to měli v předchozím případě, stav skladu, čímž vlastně dostanu rovnou vizuálně, kolik jich mám skladem a tím pádem si můžu tady sem spočítat počet dní, kdy mi to dojde ode dneška. To udělám jednoduše tak, že si zase vytvoříme novou measure. Zbývá dní a to se rovná vlastně stav sum, stav skladu. To není measure, je to kolum, čili musím dát sumu, lomeno, rychlost prodeje. Tak, přitáhnuli si to sem. Tak vidím, kolik mě zbývá dní do doby, než se mi ten produkt vyprodá na základě aktuálního stavu. Takže nej,
z toho nám rovnou vychází, že víno, Pinot Noir, Mondavi Coastal, který se prodává rychlostí 0,18 kusů za dne průměrně a mám 3 na skladě, se nám vyprodá za 17 dní. Chtěli bych si nyní udělat nějakou lepší vizualizaci, tak můžu na to zbývá dní si nasadit formátování. Což je tady Conditional Formatting a já si můžu nasadit Background Color Scales, což znamená podkreslení. A mohl bych si rovnou dát OK. A v tu chvíli se mi podkreslí vlastně od nejmenšího do největšího ty dny, kdy se nám to vyprodá. To není úplně šikovný, protože se nám tam může spadnout něco, co asi nechceme úplně pocítit červeně, jako když je to za 100 dní. Takže se dá tady zvolit jiný přístup. Tady je Color by Rules. Kdy si můžete nastavit, že pokud je větší než 0 a menší než třeba řekněme 20 nebo 40 dní, tak si můžeme dát červený pozadí. Dáme OK. Vidíte, že teď červeně vidíme všechny, kteří mají nižší dny než 40. To znamená, na tyhle ty produkty bych se asi měl zaměřit, abych viděl, kdy se ne, doprodají. No a to je vlastně vše z obrátkovosti skladu. Pokud bych třeba teď můžu využít toho, že už jsem tu, můžu si například zobrazit, jak jsme na tom vůbec se skladem, takže si můžeme vytáhnout třeba název produktu, přidat si k ním stav skladu a zobrazit si to jako bar chart seřazený podle stavu skladu. Hned vidím, co mám na skladě, co nemám na skladě. Tak, jak jsem vám říkal, můžeme teďka teď můžeme přejít k publikaci, protože si to můžu uložit. Teď můžu ten PBX soubor vzít a poslat komukoliv by bylo potřeba, nebo můžu ten soubor publikovat. Protože jsem přihlášen, tak se mi to rovnou zvolí, se mi workspace, což je v režimu cloudu nějaká věc a já si můžu takhle vyexportovat tu obrátkovost skladu. V tuhle chvíli dochází k publikaci tohoto mého souboru přímo do Power BI, do cloudu. Je to úspěšné. A já se teď můžu podívat tím pádem do Power BI. A se podívám, jestli jsem přihlášen. Tak, v tuhle chvíli už jsme přihlášeni pod účtem public.colabim.com. Můžeme se podívat, zda se nám to sem exportovalo a je vidět, že ano, je tu nějaká obrátkovost skladu. A takhle vlastně vypadá potom už ten náš finální výstup, kde mám funkční přehled. Vidíte, že ta funkčnost je tady naprosto totožná s tím, co jsme viděli před chviličkou v tom klientovi. Tady dokonce je vidět mnohem líp, jak se nám to filtruje. Že vlastně vyříznul jsem si rok 2017, přefiltroval jsem i koláč výběra a vidím jednotlivé podíly jednotlivých produktů na tom prodeji v tom daném roce. A vidím tu i tu obrátkovost skladu. Pokud bych například teď tento report chtěl komukoliv poslat, je to možné, protože podobně jako v případě tabulek Google, vy můžete si publishnout na web tenhle ten report, dám-li publish, máte tady vlastně veřejnou URL adresu, kterou komukoliv můžu poslat, případně si můžete dát tenhle report do vašeho systému, třeba přímo do e-shopového systému. Tady jenom upozorním, že je to přes veřejný hash, tady tomu se říká hash, a není to úplně bezpečné, protože ten samozřejmě se nemění a potom se může stát, že prostě když někdo získá tady tenhle odkaz, tak vám bude koukat na data. Vy si potom můžete ty data obdobovat a on vidí pořád ty vaše data. Abyste tomhle zabránili, má Power BI i vlastní API, ale tam už se platí za počet přístupů k tomu iframeu. Takže pokud byste tento iframe chtěli opravdu použít, tak doporučuji třeba jednou za měsíc si vyměnit a změnit právě tady ten token, což se dělá někde tady v nastavení, to bude ukazovat, a on vlastně obnoví ten token pro zobrazení iframe, čímž
to zase jakoby oddálí to zabezpečení. Není to úplně 100% bezpečné, neměly by se asi v těchto reportech zobrazovat tímto způsobem žádná osobní data, ale záleží čistě na vás. Ta možnost tu je. Samozřejmě další možnost, jak to nazdílet, je přidat si uživatele do účtu, ale za to už se potom má pocit platí, pokud je to free, teď si nejsem úplně jist. Takže za mě je to v tuto chvíli vše. Pokud máte jakékoliv otázky, budu moc rád, když se zeptáte a já vám budu umět odpovědět. Za mě je to v tuto chvíli vše. Děkuju vám za pozornost a přeji hezký zbytek dne.